Zdravím, dnes si odpovíme na otázku, která určitě trápí mnohé z vás, a to, jak se žije bez lásky. Odpověď zní dobře. Dělám si srandu, odpověď je samozřejmě složitější, a to o dost. A také chci upozornit na to, že úplně bez lásky nežiji, mám rodinu, kterou mám samozřejmě rád a předpokládám, i když si nejsem úplně jistý, že ona mě také. A kromě toho, pokaždé, když se podívám do zrcadla, tak se znovu a znovu zamiluji. A než vám odpovím na nejdůležitější otázku na světě, tak sdílejte, lajkujte, odebírejte a klikejte na zvoneček. Co je ale pravda, že jsem nikdy nebyl skutečně zamilovaný. Dobře, občas se mi někdo líbí. Dobře, občas mi někdo přijde tak sexy, že se mi zapalují lýtka. Což je v mém případě velmi nebezpečné, protože je mám opravdu chlupatá. Ovšem, skutečně jsem nikdy nebyl zamilovaný. Někdy se do někoho zakoukám, baví mě to asi tak 10 minut a pak mě to přejde. Je to jako s hračkami. Když jsem byl malý, tak jsem dostal nějakou novou hračku, hrozně mě bavila, ale za chvíli mě to přešlo a hodil jsem ji do skříně a už jsem na ní nikdy nesáhl. Ještě se mi nestalo, že bych měl ony pověstné motýly, nebo jak říká jeden náš známý politik motýle, v břiše. Tedy párkrát jsem motýly v břiše měl, ale to bylo většinou tehdy, když na mě šel průjem. Když jsem byl mladý a krásný, dobře, býval jsem spíš mladý než krásný, ale nevadí, tak jsem snil o tom, že se svou milovanou budu sedět na bělostné pláži, poslouchat šumění Tyrkysového moře a sledovat západ slunce. Ale ono pořád nic, ne a ne to přijít. Místo toho jsem si začal všímat, že páry kolem mě opravdu nepůsobí jako z hollywoodských romantických filmů. Občas vypadají šťastně, ale většinou jsou napružení a hádají se kvůli ptákovinám. Někdy se chytnou proto, že kluk pozdraví svou bývalou spolužačku ze základky a jeho přítelkyně má pocit, že je to jasný důkaz toho, že jí zahýbá na každém kroku. Další den se rafnou, protože přítelkyně neustále uklízí a její kluk není schopen zvednout si ani prkénko na záchodě. Další den propukne hádka, protože přítelkyně si koupí boty a nezeptá se svého partnera, jestli může. A následující den začne třetí světová, protože přítelkyně má pocit, že její kluk neposlouchá její rady, ale spíše dá na to, co mu řekne jeho maminka. A to je nepřijatelné. Čím víc takových věcí jsem viděl, tím víc jsem začal pochybovat o tom, že filmy jako Zápisník jedné lásky, Hříšný tanec nebo Láska přes internet ukazují pravdu. Dobrá, to jsem viděl i předtím, ale stejně jsem z nějakého důvodu žil v dojmu, že vztahy jsou o tom, aby si páry užili každou společnou chvilku, a ne o tom, že chlap přijde domů z práce, kydne si na gauč, dá si levné pivčo a sleduje fotbal, zatímco jeho partnerka vaří v kuchyni falešnou svíčkovou, protože byla ve slevě, a neustále nadává na to, že jí milovaný nebyl schopen vynést koš, který je tam už 2 dny. Začal jsem tak chápat, že zajistit to, aby byl vztah plnohodnotný, je hrozná dřina, jenže já jsem opravdu líný. A tak jsem si řekl, že vztahy asi nejsou úplně pro mě. Navíc představa toho, že se někomu přizpůsobuji a upravuji svůj denní režim a navíc, že do něj musím investovat peníze, tak z toho mi hrůzou stávaly chlupy na zádech a možná i trošku níž. A tak jsem začal odmítat davy holek, které o mě projevily zájem, a stejně tak davy kluků, protože tohle je přitažlivé pro obě pohlavy. Dělám si srandu, ale světe div se, mě samotného to překvapilo, občas o mě nějaká dívka projevila zájem s tím, že nejsem úplně k zahození. Jenže jsem si představil, že bych kvůli vztahu musel změnit svůj život, kolik času, energie a peněz by mě to stálo, a navíc to, že bych se každé ráno probouzel vedle té samé osoby. Plus mi bylo jasné, že bych se musel hodně snažit, abych svou milovanou nevytáčel každý den 10krát do běla, a začal jsem opravdu mít motýly v břiše. Ale ne proto, že bych byl zamilovaný, ale proto, že se mi chtělo zvracet. A tak jsem si řekl, že do vztahu půjdu jenom ve chvíli, kdy potkám slečnu, kdy to zajiskří tak, že to bude vypadat jako ohňostroj. Jinak budu zavřený ve svém dětském pokojíčku v bytě rodičů, kde stále žiji. Překvapení? Stále žádné jiskření. Čím starší jsem, tím víc lidí do mě hustí, že bez pravé lásky nemůžu prožít plnohodnotný život. Ovšem zajímavé je, že mi to většinou říkají lidé, kteří se se svou partnerkou nebo partnerem hádají častěji, než já chodím se svou nemocnou prostatou na záchod. A navíc
Když tyhle lidi potkáte s jejich milovaným protějškem, tak většinou vypadají, jako by byly na fotce, kterou poslali únosci jejich milovaným, aby zaplatili výkupné. A jak tedy odpovím na otázku, jak se žije bez lásky? Nebudu vám tvrdit, že to je úplně ideální, ale určitě nemám pocit, že můj život není plnohodnotný. Upřímně řečeno, raději budu cestovat, věnovat se čemu chci, bavit se s kým chci, kupovat si co chci, než abych měl lásku, která by probíhala tak, že každý den bych od své milované dostal dvouhodinovou přednášku o tom, že špinavý hrneček patří do myčky.